chcete posílat newslettery vašim klientům, ale v CRMku máte jak vaše klienty, tak i firmy, které vám dali svůj kontakt, ale nikdy jste s nimi biznis neudělali. Pojďme se podívat na automatizaci, díky které se vám označí firmy jako vaši klienti hned poté, co s nimi vyhrajete první obchodní případ. Když půjdeme do Pipedriveu, klikneme si na automatizace, vytvoříme novou automatizaci, kterou nazveme Stal se naším klientem. Automatizace začne v případě, že se zaktualizuje deal. Aktualizací tady myslíme to, že stav dealu se změní na vyhraný. Tak v tom případě, pokud tedy vyhrajete deal, tak se organizace u daného dealu zaktualizuje. Zaktualizuje se štítek u organizace, dáme pokračovat. Organizace bude organizace dealu, to znamená organizace, která je připnutá k dealu, tak se změní u ní štítek na to, že se k ní přidá štítek klient. Uložíme, spustíme a jdeme si to vyzkoušet. Nejdřív vytvoříme poptávku, která nám přišla z webu. Hana Fazolová, bílá fazole. Máme poptávku. Vidíme, že u organizace není v tuto chvíli žádný štítek. Je to úplně nová poptávka, ta firma s námi nikdy neobchodovala. Obchodník postupně plní jednotlivé kroky, až se dostane k tomu, že vyhrává obchodní případ. Vyhraje obchodní případ, v tu chvíli automatizace se postará o to, že se přidá štítek, že daná firma je klientem. To znamená, máme vyhraný obchodní případ, firma je označená jako klient a my se můžeme podívat do kontaktů a říct si, OK, chceme tedy teď zobrazit si pouze kontakty, pouze lidi, kteří jsou s firem, u kterých máme štítek, že je klientem. Uložíme, vidíme, že tady máme Hanu Fazolovou, to je ta, kterou jsme právě přidali, a můžeme v podstatě použít tento seznam a poslat newsletter.